Půjdeš stávat? Půjdeš z postýlky s tetou? Už půjdeš z postýlky? Jdeš? Jde. Ne. Ne. A ty budeš ještě hajat? Ne. No a co tam děláš v té postýlce? Co? Co tam děláš? Ne. Pojď s tetou. Tady. Pojď s tetou. Půjdeš s tetou? Půjdeš? Ne. Já ti přebalím plínku aspoň. Ne. Pojď. Ne. Co? A? Hop. A